Přeji vám krásný den, milí přátelé. Tohle video je natočené jako taková rychlá příprava na písemnou práci z přírodovědy. Bude to písemná práce, která se týká veličin, jednotek a měřidel. Než se pustíme do úkolů, a budou dva ty úkoly dneska, tak když se do nich pustíme, tak si jenom rychle připomeneme, že vy byste měli umět vyjmenovat 5 veličin. Veličina to je vždycky nějaká vlastnost a vy byste jich měli 5 znát. Takže které to jsou? Tak je to za prvé délka, za druhé hmotnost, za třetí objem, potom teplota a čas. Tady těch 5 veličin, délka, hmotnost, objem, teplota, čas, jsme probírali a měli byste umět takhle vyjmenovat. A nepoplést si, že se jedná o veličiny a ne třeba o jednotky. Takže tohle si hlavně ujasněte. A půjdeme na první úkol. Tak jdeme na první úkol. Za mnou je neúplná tabulka, kterou musíme doplnit správným způsobem. Úplně nejvíce naučíte, když teďka si to video stopnete a sami na papír si zkusíte tu tabulku doplnit. A teprve potom si pustíte dál video a zkontrolujete si se mnou, jestli to máte dobře. Takže doporučuji zmrazit mě a potom kontrola. Tak a já teďka budu vyplňovat tu tabulku, abyste věděli, jak to má být správně. V tom prvním sloupečku mají být samé veličiny. V druhém sloupečku mají být jednotky k těm veličinám a ve třetím měřidla. Takže půjdeme po jednotlivých řádcích. Tak, veličina délka. Vy byste měli vidět, že jednotkou délky je 1 metr. Taky by šlo napsat centimetr, milimetr, kilometr, ale metr je hlavní. Takže raději 1 metr. A měřidlo můžete napsat kterékoliv vás napadne, klidně třeba pravítko, nebo by tam taky mohl být třeba skládací metr, krajčovský metr a podobně. Tak dejme tomu to pravítko. Jdeme na druhý řádek. Tady je vyplněné měřidlo stopky. Takže vy byste měli vědět, že stopkami měříme veličinu, která se jmenuje čas. Takže tady má být čas. A jednotka času je 1 sekunda. Samozřejmě taky může být minuta nebo hodina, ale hlavní je 1 sekunda. Jdeme na třetí řádek, je tady vyplněná jednotka 1 kilogram. Vy byste měli vědět, že v kilogramech se měří veličina, která se jmenuje hmotnost. Takže tady má být hmotnost a nějaké měřidlo můžete třeba napsat osobní váha. Nebo kuchyňská váha, prostě nějaká váha. Další čtvrtý řádek. Je tady vyplněné měřidlo odměrný válec. Odměrný válec to je taková ta nádoba, skleněná, vysoká většinou. Dole má podstavec a tady má nějakou stupnici. A teďka se do té nádoby něco naleje, nějaká kapalina, hladina stoupne a měří se, jaký je objem té kapaliny. To znamená, že odměrným válcem se měří objem, a kapaliny se nejčastěji měří v litrech, takže 1 litr. A poslední řádeček, tady máme 1 stupeň Celsia. Vy byste měli vědět, že se v této jednotce ve stupních Celsia měří teplota, takže veličina je teplota. No a měřidlo teploty je nejčastěji nějaký teploměr. Tak zkontrolujeme. Délka, čas, hmotnost, objem, teplota jsou opravdu veličiny. Tady jsou jenom jednotky správné a tady potom nějaká měřidla. Tak si to ještě prohlédněte a půjdeme na druhý úkol. Tak a jdeme na druhý úkol. Já budu říkat věty a vaším úkolem bude doplnit do těch vět nějaké nejvhodnější měřidlo, které se nejvíc hodí. Takže jdeme rovnou na to. Tak říkám tuto větu. Potřebuji změřit délku úsečky.
použiju k tomu, a vy doplníte nějaké měřidlo. Takže já bych na délku úsečky doplnil asi nejspíš pravítko. Každý ví, jak pravítko vypadá. Čtu druhou větu. Zedník měří, jak široká je zeď. Používá k tomu, a vy máte doplnit. Tak zedníkovi bychom asi nejspíš doporučili skládací metr. Skládací metr. Ten vypadá takhle. Já ho tady pro vás mám, kdyby někdo nevěděl. Tak dá se takhle skládat a rozkládat. Třeba když se to měří, tak se rozloží takhle rovně až na 2 metry. Takže tohle je skládací metr, který by byl tomu zedníkovi asi nejvíc potřebný. Nebyla by chyba, kdybyste třeba napsali, že by také použil třeba svinovací metr. Ten vypadá takhle. Tady má takový pásek, který se dá vytáhnout ven. Tady ten má dokonce až 3 metry. Takže svinovací metr by taky nebyla chybná odpověď, taky by to šlo. Jdeme dál. Říkám větu. Každé ráno se vážím. Používám k tomu, no a tady by asi bylo potřeba nejspíš napsat, že používám osobní váhu. Takže osobní váha je nejlepší odpověď. Další věta. Tatínek chce uříznout prkno dlouhé 200 cm. To znamená dvoumetrové prkno. Tak čím si to změří? Tady by asi se mu nejvíc hodil ten svinovací metr. Takže tady bych doporučil napsat svinovací metr. Už jsem ho ukazoval. Ale taky by klidně mohla být odpověď skládací metr. Taky by to šlo. Jdeme na další větu. Maminka upeče buchty a váží mouku. Používá k tomu, takže maminka v kuchyni, když váží, tak používá kuchyňskou váhu. Kuchyňská váha. Další věta. Při tělocviku házíme míčem do dálky. Pan učitel nám měří výkony a používá. No a tady by to chtělo asi nejspíš pásmo. Protože pásmo má 20 nebo 30 metrů a hodilo by se na měření, kam daleko dohodíte tím míčem. Předposlední věta. Paní prodavačka mi prodala 0,5 kila salámu. Použila k tomu, když to vážila, tak použila nejspíš potravinářskou váhu. Takže potravinářská váha. Nebo se taky někdy může říkat obchodní váha. Tak a poslední věta. Babička si dala ušít sukni. Švadlena babičku změřila. A teďka čím změřila babičku? No nejspíš krejčovským metrem. Takže odpověď je krejčovský metr. A ten vypadá takhle. Vidíte, že je ohebný. Dá se ohýbat, abyste si s ním mohli změřit třeba obvod přes břicho nebo přes stehna a podobně. Takže krejčovský metr. Tak, to je konec druhého úkolu. Doufám, že jste byli úspěšní. Každopádně ještě vám doporučím jedno video, které je také na těchto stránkách a týká se převádění jednotek délky. Protože v té písemce ještě se bude převádět jednotky délky a také se budou převádět jednotky hmotnosti. Zatím nashledanou a těším se na setkání s vámi.